Určitě jste si někdy říkali, k čemu je dobrý takovej světelný meč. Pravděpodobně ne. Když jsem byl malej, tak každý chtěl být strážce vesmíru, nebo astronaut, nebo chtěl být princezna, že jo, Davide? Ale já jsem chtěl jako dítě být Jedi. Což se vlastně vůbec nezměnilo, protože furt Jedi chci být, teda kecám, já už jsem dávno Jedi, já mám titul mistra Jedi. Takový světelný meč má skvělých, úžasných a božích využití nespočetně mnoho. Jakožto hrdý majitel 3 světelných mečů, titulu mistra Jedi a titulu intergalaktického odpaňovače, jinak řečeno Dart odpaňovač, což sem vlastně tak jako mimochodem nepatří. A já vám teďko některý z nich představím. Třeba první z nich je ten, když třeba jdete večer čůrat, tak máte vždycky po ruce zbraň a zároveň svítilnu. Taky se vám někdy stalo to, že vám pod gauč spadlo něco, co jste potřebovali vytáhnout. Po ruce jste neměli nic dlouhýho, ale zároveň jste neměli po ruce svítilnu. Hojzlu, kde to je? Já přísahám, že mi to sem spadlo. Sakra. Prčit. Hele, Lacka. No, co si budem povídat? Světelný meč je vaše volba. A tady je. Ty vole, tady je bordelu. Mě to není ani vidět. A jo. A do prdela. Samozřejmě, váš světelný meč, bavíme se o světelném meči jako o tomhle světelném meči, ne o jiném světelném meči, ale pravděpodobně i ten ocení i vaše drahá polovička právě kvůli nespočetnému množství funkcí. Tohle to zní fakt jako dvojsmyslně. Myslím to... Podáš mi knížku, já bych chtěl číst. Okay. A rozsvítíš mi? Dobrý. Samozřejmě, nedej bože, se vám může stát taková jakási nehoda. Prostě jednoho dne oslepnete. Ráno se probudíte a řeknete si, ty vole, já vidím úplný hovno. Tak přesně proto je tady moment a chvíle, kdy vytáhnete svoji světelnou slepeckou hůl. Úplně se cítím jak Jedi, ty vole. V případě, že se rozhodnete pořádat filmový večer, jinak řečeno filmový maraton Star Wars, tak každý zaručeně pozná, že právě vy jste ten největší fanoušek. Dobrý, co? Dobrý film! Ať vás síla provází! Je ten meč vážně nutný? O, jo, o tom jsme už přece mluvili. Já jsem Jedi, vy jste hovna. A nebo taky ten největší nerd a debil. Samozřejmě s pořízením takového světelného meče a titulu mistra Jedi přichází i obrovská zodpovědnost, mimo jiné, ale taky přichází spousta ojedinělých schopností. Ondřej, pojď sem, já od tebe něco potřebuju. Co jako zase potřebuješ? Já bych chtěl počít peníze, tak liter. Kilo ti bude stačit. Nebo 800, spíš 800, to by bylo nice. Kilo ti bude stačit. Víš co? Půjč mi 500, já se nechci zadlužit. Kilo ti bude stačit! Ne, dej mi ten liter. A co tady vůbec macháš těma rukama? Liter. No a v neposlední řadě se můžete se svým blízkým mečovat.
úplně jiný level mečování, než je takový to klasický mečování, kdy ho prostě oba dva vytáhnete a čuráte spolu do fontánky. Takže doufáme, že se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, a když dáte like, tak se vám před dveřma objeví Mr. Yoda s dopisem, něco jako Dobradavic, s pozvánkou do Akademie Jediů. Fakt přísahám, nekecám, já to mám s ním domluvený. Není to reklama. Fakt? Normálně Yoda přišel prostě a... Ty nabrat nové žáky do akademie musíš. Nový titul získáš a zpátky v květle... Serb na to, ty vole, zase do píči.